Nazdárek lidi, v minulém díle jsme si to pořádně vyříkali s Trandoshanama a teď si to budeme muset vyříkat s droidama, protože naši čtyřičlenové komanda musí ustát útok nekončící flotily válečných droidů, teda aspoň nějak tak se to tady píše. No a republika s náma počítá, takže pojďme postřílet nějaké ty droidy. Delta, the Separatists could be here any minute. I see it. A Trade Federation battleship. Yeah, not even you can see into hyperspace, Sev. No, it's on the edge of the system. Take a look. Watch out, sir, that force field's unstable. Oh, blast. Tak. Vidíme, jak se tady objevila nepřátelská loď. Advance to the next hangar and set up a defense. Move. I'm opening up access to the maintenance tunnels. Tak, někde tady, jo. Calling any Republic ships near the Corbantis system. This is an emergency. Tady máme cestu do dalšího hangáru. Any Republic forces near the Corbantis system. Respond immediately. I think we're on our own. This is Captain Talbot of the RAS cruiser Restore. Who am I speaking to? This is Delta Squadron Advisor 01/425. Separatist forces are attempting to capture our ship. Understood. Help is on the way. I'm sending you our coordinates. Clear that debris, Delta. Delta Squad, 3-8. Let's take the droid it down dispensers will be setting down in seconds. We can lay some traps. Clear up a few sight lines. Rychle tady můžeme rozmístit různé výbušniny. Explosives, prime. Get clear. Too quiet. Man that turret, Delta. 6-2, manning turret. Tak, takže takhle krásně rozmístíme miny. Výbušninu jsme si tam dali, odstranili jsme tam nějaký bedny. Tady jsou náboje. Delta, form up. Plant a sequencer there. Abandon position, Delta. Initiate radical restructuring, Commander. Confirmed. Setting charge. No a máme tady první drony. Přistanou někde tamhle. Takže ještě, než začnou vylízat droni, tak rychle umisťovat nálož. Au. Au. Já vím, že do mě tady drbaj. No tady, když sem položíme, respektive někoho necháme položit nálož. Tak přetížíme ten štít a zabráníme tak dalším droidům, aby mohli přicházet. Díky tomu jsme vlastně to silové pole přetížili, nebo já nevím, jak to úplně přesně říct. Podstatné je, že další droidi už se sem nedostanou. Takže hangár je zachráněný. S obyčejnýma droidama si poradíme i takhle. Aha. No, zapomněl odpálit. Watch
Naštěstí mě ty elektromagnetické granáty neubližují tolik, jak nepřátelům. No, trošku je dobrý, kdyby se ty nálože odpalovaly třeba na těchhletěch droidích kontejnerech sami. Protože já na to, jak můžete vidět, zásadně zapomínám. Ne, prostě... Normální náboje do normální DC-17 tady nejsou. Budeme běhat, já nevím s čím. Tady ta puška je napřed, no budeme běhat asi s pistolí teda. Ještě malou chvilku ozdravíme tady zbytek týmu. Oni už teda čekají tamhle u dveří. Že můžeme dát, aby šli sem. Máme jít do hangáru C. Takže potom se přesuneme a budeme muset čelit další vlně droidů. Další. Fixer. Tak a my mezi tím budeme postupovat dál, Fixer nás doběhne. Co je tohle? Tak zase tady krátký loading. A přemýšlím, že v tomhle díle se už dostaneme tady z tohohle křižníku. Ale no tak. Já chci ten samopál. Tak ne, tak asi ne. Tak mám smůlu. No hurá, konečně. Potřebujeme se dostat zase k tomu regulátoru toho silového pole. To jsou obyčejní droidi, ty až se tolik problémů nenadělají. Doufám, že to tady těch 20 vteřin vydržím a přežiju. Případně budu používat granáty. Jo, štíty drží. Dokonce naši kolegové pomáhají. Někoho necháme. Jde někdo, nebo nejde, nebo... Takže já svou nálož budu muset položit sám. No, tak nic no, tak položíme si sami nálož, když nikdo nechce jiný. Třeba takový Scorch by mohl, toho výbuchy baví. Ale ne, prostě oni tam musí někde se seknout. Už to bude, droidi, nebojte se, za chvíli se vám budu věnovat. Tak ještě někde nějací droidi. Očividně ne. Tady máme granáty.
Tady máme hlavně zbytek jednotky. Pokračujeme. Aha, my se sekli na cestě dolů. Dobře. Asi úplně standardní postup nebylo to seskákat tak, jak jsem to dělal. Tak, a máme tady hangár D. Tak, tady v tomhletom hangáru jsou droni už plně vyložení, když to zní blbě, a začínají se šířit po lodi. Tak, dva granáty a je po droidech. Droideky. Já se budeme řešit zblízka bez tak. Na. Není to úplně sportovní, ale ti droidi taky nejsou sportovní. Protože prostě na nás nemůžou. Tak. Delta Lead, do not engage those dispensers directly. No heroics. Everyone stick to cover. Nemáme si hrát na hrdiny. Což ale právě dělám. No, i když asi to nebude to pravý. Au? Tohle bylo co? Zavláme si 62, ať nás zvedne. Tak ne, tak to jsem zase někam nabil. To chtěl co nejdřív zničit. Co nejvíc droidů. Máme tady na spodu nějaký výbušniny nebo něco takového. Ale musíme nahackovat terminál, což nebude asi úplně ideální v téhle situaci. Hlavně teda doufám, že tady položím konečně tu nálož a zničím aspoň jeden ten dispenser. Tady těch droidů je opravdu hodně, myslím, že je na čase přepnout na tu správnou zbraň a začít to řešit ve větším. Pojď, pokládej nálož, jedu. Neflákám ty prsty. Naštěstí 07 nás kryje granátama. Fire in the hole.
To je druhý dispensor. A teď jsem schytal nějaký ten granát taky. A tady máme ten terminál, ale... Jsem tady odkrytej celkem dost. Ale za nějaké lepší zbraně té půl minuty tady snad vydržím. Případně vždycky se ho dá přerušit a utíkat se někam schovat. Jsme v půlce, au, štíty začínají ubírat. To, že mám na 6. hodině, to vím, to jako všímám si těch blástrů, co padají všude kolem, no, těch blástrových střel. Tak, teď máme chvíli počkat. S tím můžu zkusit... ozdravit tady skorčenou, postavit ho na nohy. Aby tam... naběhli a hlídali to tam. Aha, vida. Máme tady Walkera. Takže můžeme do něho... vlézt někama a konečně ne, dobře, F-kem. A díky tady Volkrovi zničíme ovládání právě toho štítu. A kromě toho, že můžeme zničit ovládání štítu, tak samozřejmě můžeme zničit i všechno ostatní. Právě tyhle ty Volkery dokáží transportovat naše oblíbené LAAT ve verzi C, což je carrier. Tak ještě někde něco? Vypadá to celkem čistě. Případně... Tak ještě droideku tady zničíme. Samozřejmě potřebujeme dát dohromady celý tým. Říká tady válejícího se Fixera, potřebujeme konečně oživit. Šup. No, očividně se děje něco špatného, když se všechno takhle třepe. Hlavně teda doplníme zdraví. S nábojema, no krom toho, že nám došly náboje do protipancéřového rozšíření, tak jinak jsme na tom dobře. Ten obraz by se taky nemusel úplně takhle třepat. Vy se nepůjdete ozdravit, co? Tak asi ne. Tak já se ozdravím sám a na vás kašlu. Když vám to dám rozkazem, tak vy nic. Když vy už jste vlastně skočili dolů, si nemáte ven jak dostat. Nevadí. Tak. A tohle by mělo být snad už poslední hangár. Nebo poslední prostě část tady na imperiálním křižníku. Teda, vlastně ne imperiální, protože ještě nemáme Imperium, ale zatím je to Republika. Někdo tady právě vypnul motory. Takže budeme muset... Předpokládám, že budeme muset vystřílet všechny droidy. Uh,
Tak krom toho, že někdo vypnul i vypnul motory, tak vypnuli i štíty. Nazbíráme aspoň všechnu potřebnou munici. Výborně, ty sám začíná rozpadat trup. Hele, droideka. Tak. Pomalu se nám začíná náš křižník rozpadat. Tak, kdo to kde schytal zase? Aha, Scorch tady vzadu. No nic, no tak. Scorche oživíme. Je pravda, že já na tom taky nejsem úplně nejlíp, ale to půjde, to zvládnem. Není čas. Integrita trupu na 50%. Tak rychle, tady se můžeme dozdravit. To vypadá, že jsou tady jenom normální droidi. A máme zajistit oblast. Tak. 3 delťáci jsou tady zaměstnáni hackováním terminálu. Takže na tom čtvrtém, neboli na mě, zbývá je chránit. No, přesně mezi. Tak, přiletěl nám na pomoc kapitán Talbot, což je kapitán nějakého republikového křižníku. Kolik ještě mají, tak čtvrt minuty. Zapnuli jsme všechny zbraně našeho křižníku a začínáme střílet po nepřátelské lodi. Zároveň tamhle vidíme i druhý křižník, republikový. Takže teď musíme jenom udržet pozice. A nepřátelské štíty selhávají. Za chvíli bude po všem. Their droid control systems are down. Look at that. A vida. Nepřátelská battleshipa začíná explodovat. A díky kapitánu Talbotovi jsme i tuhle bitvu vyhráli. Tak, tím pádem jsme dohráli tuhle kapitolu. Dál už nás čeká, myslím, že jenom jedna. No. A když si teda přečteme, co je tady napsáno, ještě takhle nakonec, tak jsou časy, kdy akce malé skupiny odvážných vojáků můžou mít vliv na celou válku. Republika dluží nezměrný dluh na nezměrný, prostě republika strašně moc toho dluží a, no,
Jo, je to překládat něco takhle z hlavy je hrozný. Prostě republika musí strašně moc děkovat Delta Squadu za to, že odhalili důkazy separatisticko-žolnácké aliance. A kam nás tohleto odhalení zavede příště? Na to se podíváme v dalším díle. Mějte se fajn, užívejte života a nazdar u dalšího dílu.